je to strašný bordel, můžeš si to prosím tě uklidit? Jo, pak se to uklidím. Hej, uklid si to teď, ale. Tak si to uklid sama. Já? Jo. To nemyslíš vážně? Všichni znáte vodopáda. Ti, co ho neznají, tohle je vodopád. Jelikož má narozeniny každý rok, tak minulý rok jsem vůbec neudělal žádnou oslavu. A možná i předminulý, a možná i předpředminulý. No, každopádně, jelikož máme na to teď hromadu času, není čas ztrácet čas mu tu oslavu udělat teď zpětně. No, tak jdeme ji teď zařídit. Watch it on the news, what you gonna do? I could hit refresh and forget. Used to keep it cool. Jestli ten parchal nebude mít radost, tak jde do útulku zítra, rozumíš? A ne do jen tak je ledajakýho, do toho, do takového, kde ty psi házou do řeky. Jo, vypadá to celkem, má lepší oslavu než já. Ne, taky. Ne, neřekl to. Jo, je to pěkně skurvená oslava, takovou bych nikdy nechtěl. Strávili jsme spolu nejkrásnější 4 roky. Jsem rád, že jsi se mnou, Vláďa Videos. Jo, a to písmo neřešte, stejně neumí číst, takže si tam stejně může dosadit, co chce. Ty vole, to je nejhnusnější dort, co jsem viděl, ale je to pro psy, jako je pěkný. Hej, tak dělejte, pes absolutně nic netuší, rozumíte mi? Wow, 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 ale buďte to, vůbec nic netuší, au! Jo, než budeme pokračovat, tak vám představím tyhle dvě holky. Tohle je Terka, tohle je Neteřitky a tohle je taky Terka. No a tohle je kamarádka Terky, no a se v tom hlavně nestrácíte. Jde za mnou, to mám, wow, hej, kámo, já vím, je to bolí, tak si ty roky už je moc. Každopádně, co by to byly narozeniny bez mažoretek. Let's go, boys! Ještě tady máme jeden dareček. Pusto. Jedno překvapení. I walked into the party. I seen some I never saw. Everybody was moving. Nejhorší věc třeba buď s klukem, nebo vy víte při čem. Fakt jako účel si řekla, ty vole, to je kripl. Už jo. A ten týpek teď ten bejbalej, what the fuck? No já nevím. Co řekl to Terko? Něco nejdivnějšího třeba nevím. I u utulení. Už jsem se nechtěla tulit. Ne, nejdivnějšího třeba na rande, uď. No nevím. Malý péro. Malý péro. Jo, to je klasika. A třeba na akci, co se stalo nejdivnějšího na akci? Na akci, když na mě šahají lidi, já to nesnáším. Jo, takový ty jako klukovský ty, jakože on nebo on vždycky řekne, je, promiň, že? A udělá. Jo. Nebo chceš drink? Takže by měli na to pomalej. Ano. No jo, jak chtěl. Každopádně, co by to byla oslava bez pořádný party? Let's go, boy. I got a hangover. Whoa, I've been drinking too much for sure. I got a hangover. Whoa, I got an empty cup. Pour me some more, so I can go until I blow up, eh, and I can drink until I throw up, eh, and I don't ever ever want to grow up, eh, I wanna keep. We'll be right back.
Tak, Magoři. Na to, let's go, vole, vaše oblíbená část videa. Doufám, že to teď bude stát za to. Takže, otázka, kde si myslíš, že budeš za 5 let? S YouTubem, s bydlením a tedy. Hej, já doufám, že už budu mít za 5 let jako barák. Doufám v to, že věřím, že ten barák už bude. A co bude za 5 let s YouTubem? Já nevím, hele, nevím a neplánuju jako skončit, já nevím, to se ani nedá jako plánovat, nevím, mě to prostě baví, jako já nemám takový ambice jako založit si produkce a takhle, já na to seru, jak chci točit prostě videa. Potkali přítelkyni a budu s ní nějaký tag, potkali jsme se na lodi, jedno, na lodi doslova, a jak dlouho jsme spolu, je to už hodně dlouhá doba, není to chvilková záležitost, jak někdo psal. Další otázka, budou reakce? Mě to prostě baví tenhle content, tak prostě budu točit tenhle content a neříkám, že nikdy nebudou, ale prostě mě baví tohle a myslím si, že to je 100x lepší než nějaká reakce. Já nevím, jestli máte jinačí názor, tak bohužel. Takže pokud se vám tenhle vlog líbil, dejte mi like, komentář a pište otázky pod video. Prosím vás, ten like je pro mě důležitý, protože vidím, že ten díl je zase o něco eňoňuňo. Já zatím s váma loučím lidi a děkuju vám za skvělou podporu. Zatím čau a dejte mi ten like!